Jste dali za 50 korun. Takže děcka se nám tam trošku pokočkovali u bariéry, ale dobrý už běží. Takže děcka stříkají, ale uvidíme, jestli to bude stačit nám zatím první Poláky, ale teda omlouvám se hruznaťáky. Ty hruznaťáci zatím Polákům dávají o půl vteřiny na zadek. Děcka běží. Děcka běží a už pí vodu. Kávu, limonádu, zonku, nevím, co to piješ. Moc ti to nechutná, teče to do tebe jak dlouhý schody. Dobrý. A výsledný čas je 54 vteřin, 53 setin.